A dneškem nabyla účinnosti vyhláška, která vakcinaci nařizuje lidem nad 60 let a vybraným profesím. Absolvovat ji musí do března. Příští vláda ale hodlá směrnici upravit. Vůbec první plošná akce tohoto druhu začala na českém území před víc než dvěma sty roky proti smrtelným pravým neštovicím. A i tehdy monarchie zvýhodňovala ty, kteří se očkovat nechali. Vřídek pravých neštovic. Historie očkování je s touto virovou nemocí pevně svázaná. Klíčový byl objev angličana Edwarda Jennera. Ten v roce 1796 zjistil, že je možné infikovat člověka méně nebezpečným virem kravských neštovic. A získaná imunita pak funguje i proti neštovicím pravým. Nedlouho na to ústavuje tedy rakouskou povinné očkování v roce 1812 a v podstatě celé 19. století se pokouší proočkovat a reočkovat tu společnost. Takhle vypadal v roce 1822 jeden z prvních očkovacích průkazů. Ten, kdo ho před necelými dvěma lety dostal, mohl například získat některé státní dávky. Při žádosti o různá stipendia, při žádosti o chudinskou podporu, při vstupu do armády existovaly prostě situace, kde to očkovací vysvědčení bylo vyžadováno. Tady najdeme třeba z předpis o očkování v CAK státech, působení na duchovní správce a učitele dvakrát za rok, budiš o věci té skazatelny, mluveno. Očkování během let přinášelo dílčí úspěchy. Poslední velkou vlnu Neštovic přinesla světová válka. Část veřejnosti byla vždy ostře proti. Důvěru oslabovaly i ojedinělé případy vážných pochybení. Jsou známy případy, kdy se třeba z do očkovací látky přimíchala syfilis a, a celé, celé, prostě vesnice se, se nakazily. Přestože učitelé byli vyzýváni, aby očkování prosazovali, tak dětem nebylo možné zakázat školní docházku nebylo možné ty rodiče nějak pokutovat. Podobné zákonné prostředky přineslo až 20. století. Československo povinné očkování proti neštovicím zavedlo v roce 1919. Úplně se pravé neštovice podle Světové zdravotnické organizace podařilo vymítit v roce 1979. Tohle je snímek posledního známého pacienta. Martin Tiburec, Česká televize. A které další choroby se podařilo povinným očkováním prakticky eliminovat? Vakcína proti tuberkulóze se plošně podávala od roku 1953. Po výrazném poklesu program skončil před 11 lety. Proti záškrtu se v Československu začalo očkovat rok po válce. No a během čtyř let tato nemoc téměř vymizela. 1958 a start vakcinace proti černému kašli. Tuto nákazu se povedlo výrazně utlumit po sedmi letech. Proti zarděnkám se nejprve Očkovali jen dívky. V roce 1986 se přidali i chlapci a od té doby se nemocnost držela blízko nuly. Povinné injekce proti spálničkám zavedlo Československo v roce 1969. Předtím s nimi stonávalo 600 lidí ku 100 tisícům a i v tomto případě nastalo citelné zlepšení. A podobně prudce klesl i počet nemocných s dětskou obrnou. Navíc Československo jako první na světě tuhle chorobu v roce 1960 vymítilo úplně.